Hezké dopoledne z Domažlic z Mezinárodního filmového festivalu Junior Fest. Našimi velmi vzácnými hosty jsou herec kultovního německého seriálu Cobra 11, Erdoğan Atalay, pro nás, pro všechny Simir Gerchán, dobré dopoledne, a jeho dcera Pauleta Polman, která je dcerou skutečnou, ale také seriálovou. Rodiče mi vždycky říkali, že se mám učit němčinu, že se mi jednou bude hodit. A já teď velmi lituju, že jsem je neposlechla, protože by si s váma hodně ráda povídala přirozeně, improvizovala, bez tlumočníka, ale já myslím, že to zvládneme i tak. A mimochodem, umíte vy něco česky? Of Czechisch? Kritik. Ne, kritiček. Tak já umím Guten Tag, ich heiße Veronika a ich verstehe nichts. That's all. Das ist schon, that's what's to bylo perfektní. Danke, schön. Když jste dostali pozvání sem k nám do Čech na Junior Fest, bylo nad čím přemýšlet, přijmout to pozvání? A mimochodem, hrál jste někdy v nějakém filmu pro děti, pro mládež? Also zu Frage 1. Nein. K otázce číslo 1. Ne, nemusel jsem nad tím přemýšlet, protože jezdím často do Prahy, kde mám nějakou práci, a taky proto, že mám Českou republiku jednoduše moc rád. Takže jsem nad tím nemusel přemýšlet. Dostal jsem pozvání už před 4 lety. Tenkrát se ale zrovna narodila moje dcera, moje mladší dcera, a to jsem jednoduše nemohl přijet. Takže jsem měl radost, že je to tentokrát možné, abych sem přijel. A k otázce číslo 2. Ano, už jsem něco pro děti hrál. Bylo to v divadle Thalia v Hamburku, když jsem ještě hrál divadlo. Hrál jsem ve hře Čaroděj ze země Oz. Stvárnil jsem plecháče. Takže nebyl jste někdy třeba pohádkový princ nebo pan král? Prince nebo krále jsem hrál doma. A Pauleta nehrála třeba někdy princeznu? Ne, ještě ne. Ale hráli jste spolu ve filmu, nejenom v seriálu, ale i ve filmu. Já. Das war ihre erste, ano, to byla její první role, kterou tenkrát dostala v seriálu Soko München. Tam jsme spolu hráli poprvé. Ale je samozřejmé, že je to princezna, protože je moje dcera. Das ist schön. Teď můj takový upřímný lidský pocit z toho, co se kolem vás asi děje těch 25 let, kdy jste byl hlavní hrdinou seriálu Cobra 11, jak se člověk srovnává s popularitou? Užívá si to, nebo to obtěžuje? Jak to bylo u vás? No, also für mich ist es ein bisschen anders, weil ich damit nicht lebe. U mě to bylo trošku jinak, protože já s tím nežiji. Možná to zní zvláštně, ale já jsem ještě na začátku. Já jsem s popularitou začal pracovat teprve tehdy, když jsem se seznámil se svojí manželkou Katjou, která je agentka. Předtím jsem pořád chodil jenom do práce a jezdil zase domů, takže mi to vůbec nedocházelo, protože jsem se tehdy pořád soustředil jenom na práci. Ale teď je to nastavené dobře, protože například, když jsem na Malorce, tam je takový krámek se zmrzlinou a majitel má rád kobru. A tak, když jsem na Malorce, v Palmě nebo tak, tak chodíme před tím krámkem sem a tam, dokud si mě nevšimne, a potom dostanu zmrzlinu zadarmo. A vy, Pauleto, jak jste vnímala tatínkovou popularitu, třeba když jste byla malá, ještě jste chodila do školy, spolužáci někdy umí být zlí, závistiví? Já jsem si to taky tolik neuvědomovala. Spousta lidí z mojí školy to jednoduše vůbec nevěděla, protože já jsem to kolem sebe nevyprávěla. Z toho důvodu to bylo ve škole naprosto v pohodě, nikdo nic neříkal. Pokud ano, tak se jim to samozřejmě líbilo nebo to obdivovali. Takže ne, vlastně to bylo naprosto v pohodě. Nijak mi to nevadilo. Lidé byli naprosto zdvořilí, velmi milí. Já jsem pak dělala i fotky, protože proč ne? Všichni byli milí, nikdy jsem žádný problém neměla. Vždycky to bylo úplně v pohodě. Posloucháte rádio vašeho kraje, natáčíme v Domažlicích. Našimi hosty jsou Erdoğan Atalay a Pauleta Polman. A moje další otázka je na vás, Erdoğane. Vy jste Kobru 11 natáčel 25 let, ale nebyl jste od úplného začátku, že ne?
Úplně na začátku? V první epizodě? Ano, tam jsem nebyl. Ne, tenkrát to bylo naplánované tak, že Rainer Strecker, který tenkrát hrál moji roli, nechtěl točit seriál. Byl k dispozici jenom na dvě epizody, takže na ten první dvojdíl. A potom dramaturgie, aby mohla zařadit novou postavu, potřebovala velký zvrat. Takže se domluvili, že zemře a že ten druhý parťák, tenkrát ho hrál Johannes Braundrup, z toho bude zoufalý. Takže když jsem do toho nastoupil, tak jsem hned dostal možnost odvyprávit potíže, které postavy měly mezi sebou. Tak to bylo od začátku naplánované. A musel jste projít regulárním konkurzem, nebo jste byl vyvolen a rovnou prostě nasazen do hlavní role? Původně mě oslovili pro roli tureckého obchodníka se zeleninou pro jiný seriál, ale tu roli jsem nedostal. Ale pak si na mě nějak vzpomněli, protože jsem se jim tenkrát docela líbil a tak mě pozvali. Ale nesmíme zapomenout, že tenkrát si seriál stál trochu jinak. Tenkrát stanice RTL natáčela hodně programů pro video. Ten program se tenkrát zrovna rozvíjel, byl teprve v plenkách. A tenkrát se vůbec nevědělo, co by z toho vlastně mělo být, takže já jsem tam tenkrát šel celkem uvolněný. Ale pak jsem zjistil, že budeme točit na 35mm film, nebo tenkrát ještě na 16mm film. A to samozřejmě znamená, že když tohle člověk ví, že tam jsou vysoké náklady, takže jsem si pomyslel, dobře, takže když to chtějí točit na takový materiál, takže jde pravděpodobně o velkou věc. A na začátku to bylo jako napínavá hra. Vůbec se nevědělo, jestli to lidi přijmou, protože akční filmy vždycky přicházely z Ameriky. Tenkrát nebyly německé akčňáky, neexistovaly. A nikdo nevěděl, jestli to bude fungovat, protože si říkali, že akční seriály a filmy jsou z Ameriky, tak se uvidí. Ale přišlo to jako blesk a lidem se to opravdu moc líbilo. Kritikům ne, to je nutno dodat. Ti nás rozcupovali, ale publikum nás milovalo. Víte, co se říká u nás v Čechách? Že jediný, kdo dokáže z akčních hrdinů nakopat zadek Chucku Norrisovi, je Simír Gerchan. To bylo taky moc milé. Jednou jsem dostal dopis od fanouška a ten mi napsal, že jsem lepší než Chuck Norris. A já jsem si říkal, jo. Thanks a lot. Pauleta, vy jste s tátou hrála v kolika epizodách Kobry? Bylo to od roku 2014 do roku 2021 a bylo to přibližně 21-22 epizod. Vždycky to byl sidekick, odbočka, osobní linie postavy, i postavy Simíra a tak. Ale tyhle postavy se neobjevují pokaždé, protože tam jsou i případy, které jdou jiným směrem a rodina se tam vůbec neobjeví. A taky se vůbec neobjeví, protože na to není čas, abychom tohle vyprávěli. A teď, Pauleta, upřímně, mezi námi děvčaty, jaké to je hrát s tátou? Je kritik? Ne, nekritizoval mě. Vždycky mě to moc bavilo. To byl vlastně i důvod, proč jsem s ním vůbec začala hrát. Protože nás to společně hrozně moc bavilo. A protože on musel hodně pracovat, takže tak jsme měli možnost pracovat spolu a trávit společně čas. Ale v té první řadě, kde jsme hráli spolu, jsem hrála malou holku, které umřela maminka. A táta mi říkal, že bych měla brečet, že bych měla plakat, ale to jsem neuměla, protože mi bylo 6, 7, 8, tak nějak. Takže jsem to neuměla a nechtěla dělat. A táta mě kritizoval a říkal mi, ne, ty bys měla brečet. A já na to, ne, tak si breč sám. Takže on pak v té scéně brečel a já ne. Vy umíte plakat na povel? Já, klar. Jo, jasně, ale vždycky je to tak, že pláč je jenom výrazem něčeho. Tedy nakonec, to já tedy naštěstí nepotřebuji, může člověk slzy z očí vytlačit, protože to je to, co kamera vidí. A nakonec je to důležitější než to, co člověk cítí uvnitř. A kdyby člověk pořád jenom čekal na to, až se mu budou nějakým způsobem koulet slzy po tváři, tak si sám sobě jako herec postaví zeď.
Protože člověk může být smutný, ale stejně mu slza neukápne. To je taky možné. Ale to se tak říká, že je to synonymum. Není to vlastně nic zvláštního. Je to relativně jednoduché, protože se člověk může nechat tou emocí pohltit. Je mnohem těžší hrát jiné věci, než je pláč. Na to se člověk musí taky soustředit. Třeba propuknout ve smích. Ano, například propuknout ve smích, nebo podobně, nebo jiné výrazné věci, nebo hrát složité příběhy s určitým podtónem, tak aby ho člověk přesně trefil a ví jak. Protože to je psychologická hra, je to těžší než plakat. Posloucháte dopolední vysílání Rádia vašeho kraje. Našimi hosty jsou Erdoğan Atalay a jeho dcera Pauleta Polman. Bavíme se pochopitelně o kultovním, nebo hlavně tedy o kultovním německém seriálu Kobra 11. Naši posluchači dostali možnost položit vám dotazy, tak já je s dovolením předám teď. OK. Nejčastější dotaz zní, jestli je pravda, že jste za sebe neměl nikdy kaskader na všechny ty šílené kousky. No. Ne, to je pro unavené životem. Takže nejste Chuck Norris. Já jsem toho natočil hodně, opravdu hodně, ale pár věcí mi kvůli pojištění prostě nedovolili, protože riziko zranění bylo příliš vysoké. Jednou jsem třeba chtěl, myslel jsem, to bylo pár metrů, 8 metrů, že bych proskočil sklem. Tak jsem si říkal, že to udělám. Ale říkali mi, abych to sám nedělal, protože věděli, co se s tím sklem stane. A co se tedy stalo? 3 kaskadéři, kteří nás zastupovali, s tím sklem vyletěli a dopadli na matraci a byli celý pořezaní. Nebylo to těžké zranění, ale byli zranění tak, že museli do nemocnice. A kdyby se to stalo nám hercům, tak by se celá produkce zastavila. Tak to bylo i s kotrmelci v autech. Jestli budeme při kotrmelcích řídit auto nebo ne, bylo irelevantní, protože kaskadéři jsou celý zabalení, mají helmy a to by nás vůbec nemohli ukazovat během toho, jak by auto dělalo kotrmelce. Ale máme triky na to, jak to odvyprávět. Máme takovou věc, říkáme tomu buben z pračky, kde se může otáčet celé auto. Takže to natáčíme takhle a ve filmu to pak vypadá, že jsou pak herci uvnitř. Jinak to ani nejde. Herec nemůže před běžící kamerou dělat kotrmelce v autě. Oni mají nehořlavé obleky, helmu odolnou proti explozi, nekonečné množství ochranných prostředků, tak, aby se nic nestalo. A přesto tam třeba někdy omdlí. Jak často jste za těch 25 let tedy býval návštěvníkem u lékařů na pohotovostech v nemocnicích? Jo. Někdy. Zeptám se Paulety, vy jste s tátou někdy taky podstoupila nějakou takovou těžkou akční scénu? Nein, aber ich war ja oft am set. Ne, ale často jsem se byla na place jen tak podívat, proto jsem občas byla u toho, když něco explodovalo. Taky jsem ti posílal videa. Jo, přesně, táta mi pořád posílal hodně, hodně moc videí. Jmenovalo se to táta v práci, tátova dřina. Něco tam potom explodovalo, nebo tam kolem mě lítala auta a já jsem stál uprostřed. Další posluchačka se ptá, nebo píše, že nesledovala všechny epizody a řady Kobry 11, ale zajímá jí, jestli jste měl někdy v seriálu parťačku ženu. Teď aktuálně hraju s partnerkou, s Piou Stutzenstein. Teď mám aktuálně po boku ženu. No vidíte, a teď jste řekla aktuálně a já jsem si myslela, že natáčení Kobry už skončilo před rokem, takže vy pořád pokračujete. Ne, my jsme teď tento rok natočili 3 filmy. Už to není seriál, ale je to řada. Tak se tomu říká. A děláme prostě filmy. Děláme 90-minutové filmy místo 45 minut. Je to vlastně skvělé, protože za 90 minut toho můžete odvyprávět mnohem víc. Ale jestli se bude pokračovat nebo ne, o tom se rozhodne příští rok, až budou tyhle díly odvysílány. Ale jsme v přípravě. I produkce je v přípravě. Co se námětů týče, scénářů. Ještě jeden zajímavý dotaz od pana posluchače. Jestli jste někdy zničil auto, ale vlastní svoje?
Nicht meins, das von meiner Frau. Ne moje, ale auto mojí manželky. Já často ničím auto mojí manželky, když do něčeho narazím, když jsem nepozorný. Za toto auto ale musím taky vždycky sám opravit. Pavel, to bojí se rodina s tátou jezdit, když řídí? Aby se nezapomněl, že není v práci? Jo, to je pravda. Občas jezdil rychle, ale to bylo vždycky jenom na dálnici. Já znám jenom plyn nebo brzdu. Když to člověk zkrátka dělá tak dlouho, akce, jízdy a tak, tak člověk nikdy nezabrzdí pomalu. Brzdí nebo přidává plyn. A to je trošku problém. Takhle to mám i při provozu na ulici, že nebrzdím pomalu. Já jedu plnou rychlostí, samozřejmě ne plnou rychlostí, a pak jednoduše zabrzdím. To může být pro lidi, co jedou se mnou, někdy ne úplně pěkné. A teď jste mi připomněl tu dálnici. Ještě jeden dotaz od pana posluchače. Opět se ptá, jestli je to pravda, že dálnice, kterou jste vybudovali kvůli seriálu, která má 2,5 kilometru, že vlastně dodnes téměř nikdo neví, kde je, kde natáčíte. Ne, tam se člověk může dokonce přijít podívat, když chce. Tenkrát jsme s tím měli problém, když jsme natáčeli v Berlíně. Tam jsme natáčeli na staré dálnici, která byla odstavená. Tam se vždycky z nenadání objevili chodci. Když se tam najednou objeví chodec a říká si, jak to? Já se sem jdu projít. Ale pak tam najednou letí auto. A bylo náročné to pořád těm lidem vysvětlovat. A kromě toho jsme museli vždycky všechno přerušit kvůli bezpečnosti. Takže jsme byli rádi. Ta dálnice není tak dlouhá, ale stačí nám na to, abychom po ní mohli jezdit a abychom na ní dělali exploze. Můžeme tady mít i náklaďáky, na které střílíme z protiletadlových děl. Takže na tohle nám to stačí. Na ty příjezdy, náklaďáky, bouračky, které vyprávíme. Na závěr našeho povídání s Erdoganem Atalejem a Pauletou Polman bych se chtěla zeptat, jaký bude život po Kobře 11, až to fakt skončí. Doufám, že ještě budu naživu. Pak to jednoduše půjde dál, někam jinam. To se tak nedá. Jinak je to velké štěstí, že to vůbec můžeme dělat tak dlouho. No a jak to půjde dál? Já teď zrovna píšu svoji biografii. Píšu i jiné filmy a pohádky. To je jedna z vášní, kterou mám. A jinak se starám o rodinu a natáčím jinde. Tak, jak to herec normálně dělá. A taky je to samozřejmě škoda, ale jednoho dne budu prostě příliš starý, to by byl stejně konec, nemůžu tady v 85 letech, ale vlastně proč ne? Na závěr ještě se zeptám, Paulety, vám je 19, hrajete, studujete prý balet, hrajete na housle, co vy chcete tedy dál v životě dělat, jaká bude vaše cesta? Jo, trošku jsem dělala balet, když jsem byla dítě. Asi 8 let mi bylo. Ale skončila jsem a už ho vůbec nedělám. Ale s těmi houslemi to není pravda. Já jsem ti ale koupil housle. Ano, hrála jsem, ale krátce. 3 měsíce jsem zkoušela štěstí. A moje plány do budoucna? Já jsem teď v létě zrovna odmaturovala. Proto teď nedělám vůbec nic a trochu odpočívám. A pak bych ráda šla na hereckou školu, protože bych se taky ráda stala herečkou a hrála divadlo. Tak je vidět, že ne vždy, co se píše na Wikipedii, je pravda, tak se omlouvám za ty nepřesné informace. Jistě. A kromě toho ona už hraje. Chce jít na hereckou školu, ale teď natočila film pro kina s Detlevem Bukem. Je to Bibi a Tina a jinak hraje hodně. Stejně už aktivně hraje jako herečka. A já jsem její velký fanoušek. A není to jenom proto, že je to moje dcera. Takže nejste ten tatínek, který by dceři rozmlouval, že živit se herectvím není úplně v pořádku. Ne, to ne. Herectví je vždy náročný příběh, protože mnozí mají ten sen a vidí jenom ten konec.
kdy někdo něčeho dosáhl, ale vůbec nevidí tu cestu. Říkají si jenom, to udělám taky, ale to se tak snadno udělat nedá. Člověk potřebuje neuvěřitelně silnou hroší kůži, musí být schopen se prosadit. Člověk si to může užívat, to také pořád říkám. Pořádně si to užij, odnes si to sebou, ale dávej si pozor na to, abys to nepotřebovala. Všechen ten povyk kolem tebe tady teď je, ale jednoho dne zase odejde. A pokud si člověk něco nevydobil, tak potom pořád hledá pozornost, bez které zdánlivě nemůže fungovat. A pak má člověk problém, protože když jsou kamery vypnuté, tak život jde dál. Tak to byla krásná slova na závěr. Já vám chci poděkovat, že jste si udělali čas zrovna na naší rozhlasovou stanici. A přeju vám hlavně, ať si neublížíte ani jeden, ani druhý. A hodně štěstí v životě a mějte se moc krásně. Vielen Dank. Moc děkujeme. Bylo nám ctí tady být. Já. Český rozhlas Plzeň, rádio vašeho kraje.